Zajímavým a netradičním výletním místem na jižním Plzeňsku je Šlovický vrch. Kromě toho, že si můžeme prohlédnout netradiční přírodu a také někdejší tankodrom, můžeme vystoupit na vyhlídkovou pyramidu. Místní tomu přezdívají tank bez laufu, protože z dálky z města to vypadá trošku, jako kdyby se sem vrátil tank, které tady bývaly běžné předtím. A zase jiní návštěvníci zdaleka, kteří neznají historii toho místa, tak tomu říkají dobřanské Machu Picchu. Šlovický vrch býval tankodromem, kde se proháněla bojová vozidla. A ještě dnes jsou tu vidět pozůstatky po působení armády. Na rozdíl od jiných podobných míst, ale tady pásy tanků a těžkých BVPček přírodě paradoxně pomohly. Když se dělali průzkumy květeny zejména, tak se ukázalo, že těch druhů tady máme více, než je průměr národních přírodních památek v České republice. A mohou za to veškeré ty zásahy, které tady děláme. Ta příroda se tu udržuje nejenom tím stádem koní, které tady máme, ale i bojovými vozidly pěchoty, která zde jezdí a smykují a rozervávají ty drny tak, aby se nikde nevytvořil souvislý porost něčeho nudného, ale aby mezi tím z těch děr rostly květiny, které už nikde jinde skoro nevidíme. Vždy na konci prázdnin tady řádění těžké techniky, terénních vozidel a dalších řvoucích strojů můžeme sledovat a dokonce se také svést. A vůbec nejlepší to je sem přijet, když je den otevřených závor, kdy tady provádíme tu údržbu bojovými vozidly pěchoty a lidé se mohou svést. A jedou na tom obrovském řvoucím stroji, kolmo k zemi a pomalu hlavou dolů a je to za prvé obrovský adrenalín a za druhé vidí přesně to, co to má dělat, jak se rozrušují ty souvislé porosty. Šlovický vrch a vyhlídková mohyla jsou atraktivní celoročně a teď, když je většina výletních míst uzavřená, může být určitě lákadlem pro turisty zblízka i zdaleka. Když lidi prochází areálem celého Šlovického vrchu, tak mohou jít kolem pastviny nebo přímo krz pastvinu exmorských koní. Máme tady 6 samců a můžou je pozorovat po celou dobu výstupu až sem na vrchol. Areál je volně přístupný, dá se sem dostat pěšky, dá se sem dostat na kole, z kočárky. Z vyhlídkového místa je rozhled do širokého okolí, na Dobřany a za dobré viditelnosti až na Šumavu. K orientaci pomáhá panoramatická mapa, kterou Plzeňský kraj nechal umístit na vrchol pagody. Stopa Plzeňského kraje tady na Šlovickém vrchu je úplně jasná. Odbor životního prostředí tady s námi spolupracuje tak skvěle, že my bychom nikdy tu památku bez nich takhle neudrželi. Během roku můžeme také využít komentovaných prohlídek, kde se dozvíme všechno o zdejší historii, ale především nám průvodci ukážou vzácnou faunu i flóru. Vůbec nejhezčí to tady je po dešti, kdy ta polostep ožije, v tůních jsou ti vzácní živočichové, listonok, žábronožka a podobně. To, kvůli čemu je to chráněné, je kuňka žlutobřicha. Vyhlídková pagoda na Šlovickém vrchu vznikla díky spolupráci se stavební firmou, která nedaleko skladuje materiál a s městem se domluvila na vybudování neobvyklé rozhledny ze zeminy, kamení a pohledového betonu. Kromě toho je tu i základní zázemí pro výletníky a různé hry pro děti. Dá se tu zahrát pekseso, můžou si tu děti najít informace o živočiších, kteří zde žijí, spoustu zajímavých informací. Šlovický vrch u Dobřan je navíc zapojen do turistické sítě, kterou propojuje hra s Tajenkou. Ta nás pak dovede zase na další zajímavá místa. V Dobřanech jsou další 2 místa, po celém plzeňském regionu jich je dalších několik a důležité je navštívit je postupně, protože indicie vždycky na tom daném místě vás navedou potom někam dál. Výlet na Šlovický vrch bude určitě atraktivní pro celou rodinu. Někteří mohou zavzpomínat na svá vojenská léta, jiní se kochat místní přírodou a pro děti je tu také spousta atrakcí. Tak si to užijte.